Spektrum uvádí odhalení egyptských záhad. Na úsvitu historie se celá civilizace shromáždila, aby postavila nejzajímavější monumenty na Zemi. Proč? Jaká vize ji poháněla? Robert Bowal je britský autor a výzkumník narozený v Egyptě ve stínu velkých pyramid. Hrobky pro mrtvé faraony, říkají egyptologové, ale Bowal věří, že za nimi byla mnohem větší vize. Posledních 20 let pátrá po onom větším významu, odrážejícím se ve starověkých náznacích, v mýtech, ve hvězdách. Na této civilizaci je něco velice pozoruhodného. Její důslednost. Nikdy se neměnila. Její umění, náboženství, chrámy, zákony, dokonce způsob, jakým se oblékali, to vše zůstalo stejné. Proč? Protože to tak mělo být. Před 10 lety učinil Bowal objev, který podnítil světovou představivost. Záhadné šachty ve Velké pyramidě v Gíze, které byly dlouho považovány za ventilaci směřující ke hvězdám. Ty na jižní straně míří k souhvězdí Orionu a hvězdě Sirius. Pro staré Egypťany k bohu Osiris a jeho synu Hórovi. Ty severní zase k Polárce a Velkému vozu. A samotný komplex, tři pyramidy v řadě, ale jedna menší a vybočená doleva, jako by symbolizovaly pozemský protějšek hvězd Orionova pásu. Orion, egyptský bůh Osiris, stojící na nebesích jako na zemi, hovoří pyramidy ke hvězdám? Pyramidy nejsou u egyptologů příliš oblíbené, protože přitahují hodně cvoků. Podle mého názoru má Velká pyramida moc zničit zdravý rozum. Víte, lidé jako pan Bowal a pan X a pan Z, ti všichni se objeví na plošině na den nebo dva. A v zápětí přijdou s nějakou teorií, ale to o dva nevítr. Jenže Bowalovu teorii vítr neodvál. Jeho myšlenky podnítili některé egyptology, aby se blíže podívali na hvězdy, třeba že z opatrnosti nezmínili jeho jméno. Myslím, že na mnoho nejproduktivnějších nápadů bylo zaprvé pohlíženo tím starým a pohodlným způsobem. Ten chlap je blázen. Za druhé, dobrá, podívejme se na jeho myšlenky a ukažme, kde je chyba. A třetí stupeň u mnoha pokroků bývá, samozřejmě, já vždycky věděl, že to bude pravda. Britský astronom Archie Roy pomohl najít docela nové vědecké odvětví, archeoastronomii, která studuje, jak lidé v dávných dobách pohlíželi na oblohu a v monumentech vyjadřovali svou bázeň. Používá počítače, aby vytvořila oblohu z minulosti a zjistila, co mohla pro lidi v dávných dobách znamenat. Bohužel egyptologové, kteří nejspíš nemají příliš zkušeností s historií astronomie, mají tendenci popírat, že by události na obloze ovládaly události na Zemi. Přestali jsme pozorovat přírodu. Už se nedíváme na oblohu, nepozorujeme hvězdy, nedíváme se na slunce. Lidé ve městech sotva vidí východ slunce a tady v Egyptě už ani neexistují záplavy. Všechno ovládají přehrady a uzávěry. My nepozorujeme. Egypťané byli mistry pozorování. V noci viděli hvězdy, mléčnou dráhu v celé její slávě. Pozorovali hvězdy na jejich cestě do bodu smrti na západě. Tam hvězdy umírají a je možné to pozorovat. Smrt proto musí vstoupit do vesmíru, jako to dělají hvězdy na západě. Egypt si byl hluboce vědom vesmíru kolem a cítil se ovládán zákony vesmírného řádu. Vesmírný řád byl stanoven na samém začátku. Tento řád byl dokonalý a udržoval harmonii a rovnováhu mezi přírodním světem a vesmírem. Jak nahoře, tak dole. Byl zosobňován bohyní Mat a vládl světu bohů i světu dole. Vesmírný řád, Mat. Myšlenka, s níž se Egypťané dotkli věčnosti a pomalých velebných pohybů času.
Egypťané pohlíželi na svět a čas úplně jiným způsobem. Spěcháme Bůh ví kam, stále směřujeme dopředu. Nikdy se nevracíme k bodu původu. Oni viděli čas v cyklech, na věky se vracejících k bodu původu. Tyto časové cykly jsou pevně spojeny s egyptskými mýty o stvoření. Na počátku se z oceánu chaosu vynořil pahorek a na něm se objevil stvořitel, bůh slunce Ra. Poprvé vyšlo nad kopcem slunce a objevil se první život. Kouzelný pták, ohnivý pták Fénix, objevil se a vydal první křik a tím spustil čas. Křik Fénix rozběhl cyklus vesmírného řádu, časový okruh. A když je cyklus završen, Fénix opět povstane a spustí cyklus nový. Na onom pahorku stvoření bylo později postaveno Heliopolis, město slunce. Velké egyptské středisko učení, kde kněží formulovali své názory na svět. Na samotném Egyptě je něco, co vysvětluje, proč se jeho lidé cítí být řízeni mat, vesmírným řádem, který ovládá přírodní cykly. Celý Egypt by byl takový. Nebýt jednoho zázraku přírody. Egypt je obdarován Nilem a Nil od nepaměti dodržuje cyklus. Každý rok jako hodinky se vody Nilu zvedly a zaplavily zemi. A celý Egypt změnili v zázrak hojnosti a prosperity. Takže pokud opravdu chcete pochopit starý Egypt, musíte porozumět Nilu a jeho cyklům. To všechno představuje Egypt. Jeho kouzlo, jeho moudrost a především jeho pojetí cyklického času a věčnosti. A není divu, že se celé zaměřili na tento každoroční zázrak. Každoroční zázrak. Každý rok uprostřed června, když se žhnoucí slunce přiblíží letnímu slunovratu, Egypt ležel vyprahlý a umírající pod žárem letního slunce. Nil se každým rokem změnil v tenký pramínek a lidé i zvířata bojovali o přežití. Ale pro staré Egypťany neznámá velká jezera v Africe, naplněná monzunovými dešti až po okraj, vyslala přívaly vody na sever na záchranu Egypta. Egypt se každým rokem znovu rodí. Prostřednictvím bohů vyjadřuje svůj respekt vůči tomuto každoročnímu zázraku vzkříšení. Bůh podsvětí a znovu zrozený Osiris je zelený jako nová úroda. Hejna ibisů, přilétající jen hodiny před povodněmi, se zdají být symbolem imanence znovuzrození a symbolem velkého Tóta, pána moudrosti a symbolu bohů. Staří Egypťané byli vášnivými pozorovateli přírody a jako takoví si nemohli nevšimnout, že cyklus Nilu se dokonale shoduje s cyklem slunce a hvězd. A v ročním rituálu znovuzrození viděl Egypt další, ještě větší vesmírné hráče. Nejjasnější hvězda na obloze, Sirius, na 70 dní zmizela z dohledu, ale zasvítání při letním slunovratu těsně před východem slunce a příchodem povodní se Sirius najednou opět objevil a zamrkal nad horizontem. Na oněch 70 dní bylo pohlíženo jako na periodu kouzla a metamorfózy hvězdy. Těch 70 dnů bylo tak důležitých, že když připravovali mumii, na 70 dnů ji opustili, než oslavili znovu zrození. A čekali. A hvězda se nádherným zázrakem opět objevila, jak bylo stanoveno, za úsvitu, kdy slunce za letního slunovratu vycházelo a v době, kdy měla přijít povodeň.
Není divu, že se v jednom z největších mýtů člověka stala tato hvězda hvězdou znovuzrození. Mýtu o počátku času, Zeptepy, zlatého věku, kdy vládli bohové a kdy Osiris a jeho choť Isis přinesli do egyptské země slávu, moudrost a vědění. Ale jeho bratr Set začal žárlit a Osiris se zradil a zabil. Na světě zavládl chaos, když Set rozřezal Osirisovo tělo a jeho části schoval v různých částech země, zatímco na Egypt padla krev a temnota. Ovšem věrná manželka Isis každý kout země prohledala, části svého milovaného Osirise dala dohromady a svázala do plátna. A tak do posmrtného života vstoupila první mumie. Nepodařilo se jí však najít falus. A tak vyrobila zlatý falus, kterým se za pomoci Osirisova sémě oplodnila a porodila syna. Syna Hóra, boží dítě. Horus se stal prvním nepopiratelným člověkem bohem, prvním faraonem vládnoucím Egyptu. A všichni faraoni, kteří následovali, o sobě věřili, že jsou reinkarnovanými horovými entitami. Mýtus o znovuzrození. Jak se Egypt každý rok opět zrodil. Pojetí toho, jak to viděli na obloze v onom magickém ročním období, kdy s Nilem přišly záplavy. To byl ten kouzelný okamžik, na který čekali každý rok. To byl ten velký den znovuzrození. A velké souhvězdí Orionu se vznášelo na východě a zhlíželo dolů jako symbol té události. Orion je Osiris. A potom vidíte souhvězdí bohyně Isis, velkého psa. A z tohoto souhvězdí, jakoby z dělohy bohyně Isis, vystupuje hvězda Sirius, což je Horus. Horus je hvězda Sirius, hvězda božího dítěte. A tohle oni viděli. Jasnou hvězdu Hóra, hvězdu Sirius, jejíž světlo se poprvé objevilo za úsvitu, mísící se z paprsky nového slunce a přecházející do letního slunovratu. Hvězda, znovu zrozená po 70 dnech, se proměnila do nádhery vycházejícího slunce. Stala se hórem na horizontu, Rehorakti. Když přišly záplavy, když se Egypt opět zrodil a když se brány nebes otevřely. A podívejte se na tohle. Tady je Set, žehnající faraonovi v protikladu k Hórovi, svému úhlavnímu nepříteli. To znamená, že řád i chaos jsou součástí vesmírné rovnováhy. A Set má ve své hvězdné podobě velkého vozu důležitou roli. Egypťané ho rovněž nazývají Pegda, neboli stehno. Jedna ze šachet velké pyramidy v Gíze je zaměřena na něj. Ta protější šachta míří na Sirius a dělá z tohoto monumentu metaforu vzkříšení. Hledání života po smrti, kdy duše vstoupí do království Osirise a připojí se k hvězdám na nebi. Ale kde na nebi? Zdá se, že tato šachta uvnitř velké pyramidy dává vysvětlení. Když se Egypťané dívali na severní noční oblohu, viděli skupinu souhvězdí 24 hodin plujících dokola po nebi. To byly cirkumpolární hvězdy, které Egypťané nazývali nepomíjející. To znamená hvězdy, které nikdy neumírají. A důvodem je, že tyto hvězdy nezapadají pod obzor. A nelze se divit, že se k těmto hvězdám chtěli navěky přidat. Nyní víme, že existoval velice důležitý rituál, do kterého patřilo zaměřit na tyto hvězdy pyramidy a chrámy. Faraon a kněží zastupující bohyni zvanou Sašet mezi nimi napnuli strunu, aby určili směr chrámu a zaměřili ho na hvězdy. A na tohle se zaměřili. Mířili na skupinu hvězd plujících dokola po nebi, nepomíjejících hvězd, které nikdy nezapadají, a obzvláště pak hleděli na toto souhvězdí, to, které my nazýváme velký vůz, a oni mu říkají stehno.
byl tu další důvod zaměřit se na tyto hvězdy. Jelikož se cirkumpolární hvězdy 24 hodin doslova pohybují kolem dokola, můžete je použít jako hodiny. Také si všimli, že vzájemné postavení mezi hvězdou, kterou pozorovali u velkého vozu, a Sýriem se velice blížilo 90 stupňům. Skoro svírali pravý úhel, takže abyste předpověděli vzestup Sýria, jediné, co jste potřebovali, bylo znát, kdy se určitá hvězda nachází na určitém místě. Při určování směru chrámu zaměřeného na hvězdy se vše propojilo. Mýty, magie a vesmírný řád. Byl to způsob, jak zjistit, kdy přijde záplava. Způsob předpovědi každoročního zázraku, který přinese zpátky do Egypta život. Znovu objevení tohoto téměř zapomenutého rituálu bylo probovala průlomem. A tady je sašet, která spojuje chrám s hvězdami velkého vozu. Tady je to všude zapsáno. Druhý průlom přišel, když začal hledat zákoník zakódovaný do kamene. Tohle je faraon Djoser, který začal věk velkých pyramid. Jeho socha je uložena do Serdabu, záhadného kamenného prostoru přiléhajícího k pyramidě v podivném úhlu. Bylo to skutečně šťastné řízení osudu, že byl tento jedinečný monument nalezen nepoškozený. Dlouho se myslel, že Djoser odtud dohlížel na magické a posvátné rituály u dvora, ale to kvůli sklonu nemohl dělat. Díval se vzhůru na severní oblohu. Proč? Díval se na toto konkrétní místo, 16 stupňů nad horizont a 4 stupně vpravo od severojižní osy oblohy. Díval se na dráhu této hvězdy, kopita stehna. Proč ale? Vysvětlení je stejně jednoduché jako dramatické. Pokud se v přesný okamžik otočíte k východu, uvidíte v tu kouzelnou chvíli vycházet hvězdu Sirius. Architekt uzavřel celý komplex do soukolí oblohy a znovu zrození. To byl klíč, protože já později zjistil, že tento rituál byl prováděn v průběhu celé egyptské civilizace. A to až do konce řecko-římské éry. Svědkem je velký chrám, postavený dokonce 2000 let po pyramidách. Starověký Egypt zde dokonce i ve své konečné fázi šeptal svá posvátná tajemství. Hlavní osa toho chrámu je spojena s velkým vozem. To je na severu. A tady je sašet, bohyně, která spojuje chrám s hvězdami velkého vozu. Tady všude je to zapsáno. Vyjádřeno, aby to všichni viděli. Další zaměření chrámu na vycházející hvězdu Sirius. Jak se zdá, to všechno potvrzují malby, ukazující krále Hóra s kopím namířeným na ono místo v souhvězdí. Bovalovo hledání nahrává dalším, kteří studují, jak nebesa nahoře spojit s monumenty dole v mysli starověkých králů a kněží. Mně se velice líbí nápad posvátného soukolí. Máte vesmírný řád na nebi a máte řád na zemi. A za určitých okolností můžete mezi nimi otevřít spojení. Máme velice slavné příklady i v jiných kulturách. Například Stonehenge. Podle mě to znamená, že roviny vesmíru a země komunikují. A právě to nacházíme tady v pyramidách. Máme ty šachty, které vedou krále do severní části k cirkumpolárním hvězdám. Jako ve staré egyptské knize mrtvých, skrytý význam pyramid v Gize se všemi hlavními hráči odkrývá vesmírné drama smrti a znovuzrození. Je to jak nahoře, tak dole.
Víte, mezi mnoha moderními lidmi je taková strašná představa, že jsou to jen staré pověry, že to byli jen primitivní lidé. Ale musíme přiznat, že i v té době žili výjimečně inteligentní lidé. Přivedení starých rituálů zpátky k životu spustilo u Bovala lavinu nového pohledu a porozumění. A bohyně Sašet a hvězdy měly ještě větší význam. Sašet, ta teď připomíná výročí velké oslavy Hepset. Sašet měla další velice důležitou funkci. Jejím úkolem bylo zaznamenat roky panování krále. To má obrovské důsledky. Znamenalo by to, že měla moc rozhodnout, jak dlouho bude král vládnout, jak dlouho bude žít, roky života, protože to vlastně vláda představovala. S tím je spojeno toto. První Djoserův pyramidový komplex v Sakaře. Tady musel dokázat svou mužnost a moc. Byly zde úžasné oslavy, barvy, přicházela sem procesí, princezny, kněží a slavili po 5 dnů. A stupňovalo se to, jako když španělská korida čeká na krále, až se dostaví osobně, fyzicky skoro nahý, opásaný jen malou bederní zástěrkou a oběhne arénu, mikrokosmos Egypta. A když to dokáže a předvede svou sílu, možná dokonce poběží za divokým býkem, dav bude povzbudivě jásat a on převezme vládu. Ale když to nedokáže, pokud by byl král shledán starým nebo neschopným, pak by samotná země trpěla stejným osudem a to by nepřipustili, takže důsledky jsou skutečně neuvěřitelné. Obětování krále je známo i z jiných kultur. Keltové, Spartané, Vikingové, před staletími dokonce i mezi africkými Dinky. V dřívějších dobách Egypta velice brzy převzal místo krále býk. Ale rituál Hepset zůstával nesmírně důležitý. To byl další důvod spojit monumenty s tím, co probíhalo nahoře. Vždycky bylo záhadou, proč z druhé pyramidy okolo sfingy vede velká cesta. Míří v úhlu 14 stupňů od středové linie sfingy. Podívejme se na to na počítači. Říká nám, že slavili výročí 22. října. Podívejme se, co se tento den dělo. Vidíme, že slunce vychází 14 stupňů jižně od východu. To přesně odpovídá zaměření cesty kolem sfingy. To by samo o sobě naznačovalo, že jedna z funkcí pohřebiště v Gíze byla oslavit královské výročí. A to nacházíme v celém Egyptě. Velký monument Abu Simbel. O 1500 let mladší než velké pyramidy a sfinga. Jeho osa je v podobném úhlu jako cesta kolem sfingy. Úhel výročí. Toto je úsvit 22. října, den Hepsedu. Bohužel kvůli jezeru Násir je sluneční světlo trochu rozptýlené. Ale kdybyste se tu stali svědky ostrého světla, nejdřív by ozářilo paviány. Podobní paviáni v dávných dobách přicházeli na břeh Nilu a s východem slunce vítali jeho světlo. Radostně vřeštěli, jako kdyby hovořili s bohem slunce. Potom dopadlo sluneční světlo dolů a ozářilo rehorakty a sluneční kotouč na jeho hlavě. A nakonec světlo dopadlo na tvář 4 kolosů zastupujících Ramzese II. V tu chvíli sluneční svit zasáhl sochy v pozadí. A právě v tento okamžik svítí na samotného faraona Ramzese II. A osvětluje ho s rehorakty. Ve slunečním světle splývá se slunečním božstvem. Kdo tedy, nebo spíše co, byl faraon, stavitel těchto monumentů vesmíru? Všechna ta pozornost věnovaná obloze, ta myšlenka posvátného soukolí byla zaměřena na základ moci. Faraon zakládal svou moc na hvězdách.
Je to celkem běžný mechanismus. Podobně například v Číně byl císař synem nebes a tak dále. Vidíte ho všude. Král Horus, král Horus, král Horus, král je Horus. Je slunečním božstvem na zemi. Tohle není zástupce, který chce stavět nemovitosti na bydlení. Je to Bůh na zemi, zodpovědný za vesmírný řád. V Egyptě věřili, že celý Egypt je zrcadlovým odrazem nebeské krajiny. A všechny změny, k nímž dojde na obloze, cyklus slunce a hvězd, jak se mění, se odráží na zemi. Takže tu máme 3000 let existence faraonů. A jak se v průběhu těch 3000 let měnila obloha od severu k jihu, měnily se i monumenty. A hlavní dějiště měnila nejen umístění, ale změnila i orientaci, aby se ocitla v dokonalém souladu, nahoře i dole, jak funguje a jak se mění vesmírný řád. Když toto pochopíte, dokážete odhalit tajemství Egypta. Forma nebeského kultu, v němž vládci a kněží při stavbě monumentů poslouchali zákony vesmíru a dráhy slunce a hvězd, přivedli Bovala ke smělému novému pohledu do duše starověkého Egypta. To je těžké odhalit bez znalostí astronomie a ještě těžší díky egyptskému pojetí velkého časového okruhu. Věřím, že Egypťané vytvořili cyklus s ohledem na to, že hvězda a slunce jsou klíčem k pochopení celého systému, který měli na mysli. Velice brzy vymysleli kalendář, solární kalendář. Veškerou svou náboženskou pozornost zaměřili na východ slunce o letním slunovratu ve stejnou dobu, kdy se ta hvězda objeví. A zmínili Fénixe, který přichází zahájit čas. To byl egyptský novoroční den. A po 365 dnech sledovali, jak se slunce vrací do stejného postavení. Ale v průběhu let si všimli, že jejich novoroční den se od letního slunovratu odchyluje. Proč? Protože skutečný solární rok má 365 a jednu čtvrtinu dne. Abychom se tomu přizpůsobili, přidáváme k 28. únoru jeden den navíc. To je takzvaný přestupný rok. Ale staří Egypťané to nedělali. Pro ně to byl posvátný boží řád, který se nemá měnit. A tak po 4 letech posunuli novoroční den o jeden den. Po 8 letech o 2 dny a tak dále a tak dále. To však pomalu vytvořilo odlišný časový cyklus. To znamená, že roční období postupně nestačila držet krok s přizpůsobeným nebo také nepřesným rokem. Tudíž musel uběhnout dlouhý čas, mnoho stovek let, než se status quo zopakoval. A to je sótický cyklus. To musela být velká sláva. Řečtí historikové, žasnoucí nad cyklem, který v Egyptě řídil čas, ho nazvali sótickým cyklem. Posótis, což bylo jejich jméno pro Isis, z jejíž dělohy se zrodil Rehorakty, v onen zvláštní den, kdy se zrodil samotný Egypt. A třeba, že se kouzelný okamžik znovuzrození opakoval každý rok ve stejnou dobu o letním slunovratu, egyptský nový rok, den zrození boha Ra, se v jejich kalendáři odsouval stále dál. Plný cyklus trval 1460 let, 4x 365 let, což dělá 1460 let, než se vše vrátilo k výchozímu bodu. To byl návrat Fénixe. Cyklus začíná 21. června, když slunce vychází daleko na severu.
Ztrátou jednoho dne každé 4 roky každá další generace Egypťanů viděla svůj novoroční den později a slunce vycházelo dál od severu. Jak se v průběhu staletí nový rok pomalu posouval směrem k zimě, slunce vycházelo blíž a blíž k jihu a po 730 letech až k zimnímu slunovratu. A potom zpátky na sever, jak se nový rok opět pomaličku přibližoval k letnímu slunovratu, aby po 1460 letech uzavřel kruh. Je to spojení slunce s hvězdou Sirius a rozvodněným Nilem. Takže co se v tomto bodě stalo? Víme od Řeků, kteří v tom pozdním období navštívili Egypt, že začátek nebo konec takového cyklu, který Řekové nazývali soltickým cyklem, byl v roce 139. To máme výchozí bod, léta Páně 139. Římští autoři popisují, že Egypt explodoval v oslavách. Jiný cyklus začal o 1460 let dříve, v roce 1320 před naším letopočtem. O 730 let dříve, v roce 2050 před Kristem, padl novoroční den na zimní slunovrat. Dalších 730 let zpátky k letnímu slunovratu dává rok 2780 před Kristem. Co se dělo v té době? V roce 2780 před naším letopočtem vidíme příval činnosti, explozivní stavby. Na severu jsou postaveny pyramidy, vyrůstá chrám Heliopolis, roste město Memphis, solární chrámy Abu Ghraib. Ve stoletích předtím se centrum Egypta přestěhovalo z jihu sem na sever, do Hierakonpolisu, a éra velkých pyramid zažívá náhlý úsvit. Tady to vše začalo. 2800 před naším letopočtem. Tehdy se rozjela horečná činnost ve stavebnictví. Exploze, která zaplavila celou zemi. A toto je úplně první pyramidový komplex v historii Egypta. Celý komplex byl po obvodu obklopen mohutnou zdí, tvořenou výstupky, zářezy a panely. Když spočítáte jednotlivé panely na všech 4 stranách zdi, dojdete k číslu 1460, sótický cyklus Fénixe. Může to být náhoda. Ke zrození Rehorakty v roce 2780 došlo za letního slunovratu, kdy slunce vyšlo extrémně na severu. To znamená, že za 730 let se zrození Rehorakty o novoročním dni posunulo ze severu k zimnímu slunovratu na jihu. Pokud je tedy pravda, že staří Egypťané věřili, že jejich země je odrazem nebes, měli bychom o 730 let později, po zavedení kalendáře, najít centrum na vzdáleném jihu, namířené k zimnímu slunovratu. A co tam najdeme? Skutečně nacházíme centrum Karnak, které bylo založeno v roce 2050 před naším letopočtem, přesně 730 let po zavedení kalendáře. A vidíme, že jeho osa směřuje k zimnímu slunovratu. Jsem přesvědčen, že tito velcí sluneční vládcové Egypta, jejichž povinností bylo dodržovat vesmírný řád a následovat ho, jak se v průběhu času měnil, právě tohle přesně dělali. Neměli zájem stavět obytné budovy. Stavěli centra pro slunce. Pro návrat Fénixe v těchto určených dobách. The center of Karnak was begun
Centrum Karnak bylo založeno v roce 2050 před naším letopočtem. Když přidáme 730 let kupředu v čase, dostaneme rok 1320 před naším letopočtem. Opět bychom očekávali nějakou zásadní událost. Očekávali bychom faraona, který přestěhuje kult z jihu zpět na sever. A co tady máme? Kacířský faraon Achnaton přestěhoval svůj kult do nového města v Tel El Amarna. V desetiletích předcházejících roku 1320 velkému zrození Ra se sótický cyklus opět završil. Objevuje se nejzáhadnější postava egyptské historie, Achnaton. Zavedl dramatickou změnu. Egypťané uctívali mnoho bohů a teď přišel tenhle člověk a řekl ne, budete uctívat jen to, co je za sluncem. Byl to nevyzpytatelný muž, který uvažoval o tom, v co dnes věříme my. Myšlenka jednoho boha. A proto vždycky říkám, že se navždy skláním před tímto mužem, před Achnatonem. Achnaton se obešel bez veškeré ikonografie. Podržel si pouze sluneční disk jako svůj odznak slunečního boha. A pak udělal něco ještě mnohem radikálnějšího. Člověk musí proniknout do myšlení tohoto záhadného vládce. Tady je. Po 1400 letech čekání na příkaz, aby se vrátil zpět. A on je vyvolen. Faraon, který se narodil v onom čase, muselo mu přijít na mysl, že je něco jako sluneční mesiáš, který má zavést zpět pořádek. To je velká vize Achnatona. Chtěl to udělat za každou cenu, takže šel proti všem radám v té době a přiměl všechny kněží, veškerou šlechtu a celou svou rodinu k hromadnému odchodu do nového města v Tel El Amarna a tam postavil velký chrám bohu slunečního kotouče Athena. Mohl sótický cyklus, blížící se vrcholu, když vše opět zapadlo na své místo, inspirovat Achnatonovu revoluci? Já bych raději počkal na další důkazy, ale je to velice zajímavá myšlenka, protože sótický cyklus byl v myslích Egypťanů konstantou. Konstantou, řekněme, po 3000 let nebo tak. Tady máme plán velkého aténského chrámu boha Athena. A zajímavé je to, že tady máme 730 oltářů, opět sótické číslo. To je perioda, která fascinovala generace po generacích. Ale nic není více fascinující než záhadná královna Nefertity. Ta se pravděpodobně koupala v tomto bazénu. Achnaton udělal jedinou chybu, když přiměl Egypťany uctívat nového boha svým prostřednictvím. Egypťané si mysleli, že je spojením mezi nimi a Athenem. A proto byl on sám bohem. Když pak zemřel, byl Athen naprosto vyřízený a staří bohové se opět vrátili. Stojím před vchodem do velkého chrámu Athena. Ten chrám je 500 metrů dlouhý. A to je vše, co z velké myšlenky zůstalo. Ztraceno v troskách a prachu času. Rok 1320 přišel po Achnatonově smrti v dobách převratů, občanských svárů, dokonce později i cizí invaze. Zdálo se, že sótický ideál odvál čas. Ale je tu další fenomén, který přivádí Bovala k dokonce ještě dalekosáhlejšímu a kontroverznějšímu zamyšlení nad starověkým Egyptem a tím, jak pozoroval hvězdy. Když mluvíte o hvězdách, není to jen o jejich cestě noční oblohou. Je třeba vzít v úvahu ještě něco jiného. Pamatujete si na káču z vašeho dětství? Představte si, že to je země a každé otočení je jeden den. Vidíte, co se stane?
To je abeceda astronomů. Zemská osa se velice pomalu vrtí. Jedna otočka každých 26 tisíc let. A důsledkem je, že se hvězdy v pomalém cyklu 26 tisíc let pohybují. Nazýváme to precese. Precese způsobuje, že naše Slunce vychází v různých konstelacích v periodách po 2000 letech. Hvězdy v těch obdobích pomalu stoupají a klesají. Boval si myslí, že si to Egypťané časem uvědomili. Svědkem je tento chrám v Elefantin na jihu. Satet, bohyně rozvodněného Nilu. Tento její chrám vznikl ještě ve Starém království, kolem 2500 let před naším letopočtem. Ale je tam několik chrámů, vybudovaných na sobě jako svatební dort. Díváme se na konečný chrám, postavený v době Krista. A překvapivé je, že osa každého následujícího chrámu byla v době, kdy byl postaven, zaměřena na hvězdu Sirius, což dokazuje jejich posedlost touto hvězdou a jak ji v průběhu věků pozorovali. Můžete ji pozorovat v Dendeře nebo v chrámu v Karnaku. I zde můžeme vidět, že se osa chrámu mění ve směru severní hvězdy. Jestliže si starověký Egypt v průběhu milénia všiml precese, pak Boval došel k zajímavé možnosti. Má to co dělat s jádrem existence Egypta, kde jsou soustředěny všechny mýty. Zeb Tepi, prvopočátek času. Starověký Egypt věřil, že tady to všechno začalo. Pahorek stvoření. Ale kdy to začalo? Rozhořil se spor o věku sfingy. Někteří věří, že je o tisíce let starší, než se myslelo. Ale rozhodně není pochyb, na co se dívá. Dívá se přímo na východ, kde slunce vychází v bodu rovnodennosti. Je zřejmé, že značí čas. Ale čas, který skutečně oznamuje, je prapůvodní čas, ten počáteční. Zeb Tepi, kdy se lví král na zemi podíval na lva ve vesmíru a slunce na obloze v roce 11500 před naším letopočtem. 11500 před naším letopočtem. Ale když slunce vyjde v této konstelaci, astrologové to skutečně nazývají věkem lva. A když staří Egypťané věřili, jak nahoře, tak dole, lev na zemi se v skutku díval na lva na nebi. Taková myšlenka byla odvážná. Ti velice bystří lidé, kteří postavili tyto monumenty, byli vysoce inteligentní a nic nedělali jen tak pro zábavu. V souladu se svou vírou měli dobrý logický scénář a drželi se ho. A je toho víc, co ukazuje na neuvěřitelný scénář. Pamatujete si na precesy? 11500 před naším letopočtem je čas, kdy se Sirius poprvé objevil v Egyptě. Kouzelný den znovuzrození. Domnívám se, že když Egypťané mluvili o prapůvodním čase a příchodu Fénixe, aby stvořil časový cyklus, měli na mysli právě tohle. Podívejme se na tuto krajinu pozorně. Tato oblast, o které nám vyprávěli, byla počátkem času. Tep Zepi. Za faraonů měli pyramidy v Gíze vrcholky pokryté zlatem, jako ostatní stavby v okolí. Egyptologové si začali klást otázku, zda to bylo proto, aby je spojili s ostatními monumenty na dohled. Otec astronomie, řek Eudoxus, popisuje ohromnou věž, kam egyptští kněží přicházeli pozorovat hvězdy. Stála prý v místě, kterému se říkalo Letopolis, asi 30 kilometrů na sever od velkých pyramid. Diagonála toho místa je zaměřena na velký chrám Heliopolisu. Ty tři tvoří rovnoramený trojúhelník, který je vidět ve dne v noci, jak slunce a měsíc osvětlují jejich zlaté vrcholky. Teď si představte, že jste v Letopolis v době 11500 let před naším letopočtem a že se díváte přímo k jihu. Co byste viděli? Krajinu záhadně podobnou té, kterou máte pod nohama. Nil v zákrytu s mléčnou dráhou.
Tři hvězdy Orionova pásu přesně ve stejném úhlu a ve stejné sestavě jako pyramidy na Zemi. A tohle uvidíte, když půjdete na východ. Konstelaci lva, Horakty, na obloze přímo nad chrámem Ra Horakty. A o chvíli později uvidíte slunce plát přímo nad chrámem. Něco takového zkrátka nemůže být náhoda. Obloha uzavřená v obraze neuvěřitelně vzdálené minulosti. A Boval vidí ještě mnoho dalších důkazů, které ukazují na období 11500 před naším letopočtem. Pro staré Egypťany bylo 70 dnů, kdy hvězda Sirius zmizela z oblohy kritických. Mumifikace. Během těch 70 dnů čekal celý Egypt na okamžik znovuzrození. Teď se podívejme, co se těch 70 dnů dělo na obloze. Slunce je tady. V této pozici lva, kdy se za úsvitu zrodí hvězda. Ale podívejme se, co se dělo o 70 dní dříve. Celý povrch oblohy jakoby plynul a slunce se pohybovalo zpátky. Jdeme někam sem, na západní stranu mléčné dráhy. Pokud platí jak nahoře, tak dole, pak by nás západní část mléčné dráhy měla dovést na západ Nilu. Pokud je tato teorie správná a tyto tři hvězdy reprezentují tři pyramidy na Zemi, víme, že pyramidy jsou asi 950 metrů od sebe. Pracujeme-li se stejným měřítkem, měla by být tato vzdálenost 9,5 kilometru. Očekávali bychom, že najdeme nějaký druh slunečního chrámu. Nejspíš něco jako sluneční přístav, kde se slunce chystá překročit mléčnou dráhu a míří k souhvězdí lva, chrámu Horakty na obloze. A podívejme se, co máme na Zemi. Jak bylo řečeno, jsme tady, ve slunečním chrámu Abu Ghraib. Pokud budete sledovat dráhu této osy, uvidíte, že je přesně 9,5 kilometru od Velké pyramidy v Gize. Tady ta oblast se zdá být určitou branou náboženství faraonů. Dokonce s lodí a zvýšenou cestou mířící do Heliopolis. Máme krajinu, kde jsou ve vzájemném vztahu Heliopolis, Letopolis, Giza a Abu Ghraib. Dokonce se zdá být přesným obrazem rozmístění na obloze z doby prapůvodního času. Zrcadlo oblohy v roce 11500 před naším letopočtem, pořádně přitažené za vlasy. Copak Boval věří, že ty monumenty byly postaveny o tisíce let dříve, než jsme dosud mysleli? Tady to vše začalo v roce 2800 před naším letopočtem. Ne, možná s výjimkou sfingy. A tohle je úplně první pyramidový komplex v celé historii Egypta. Jeho teorie předpokládá, že za úsvitu historie cítil Egypt potřebu transplantovat do kamene nějakou tisíce let starou vzpomínku a vrýt ji do jeho mysli navždy. O tom, jak to začalo. Prvopočátek času. Existovala taková událost? Na konci doby ledové Egypt zažil velké a dramatické změny, kdy záplavovou oblast pokrývaly výjimečně silné proudy vody. Období, kdy led začal tát, kdy se póly najednou strhnutím přesunuly na jiné pozice, když něco vymazalo zvířata ze Severní Ameriky. Každý savec větší než kojot během pár desítek let vymřel. Ano, to je v důsledku samozřejmě obrovská katastrofa. Když průměrná teplota na světě rychle vystoupila až o 5 stupňů Celsia. A podle toho, co vidíme dnes, se ta změna udála v období 3 až několika desítek let. Náhlý konec doby ledové kolem roku 11 000 před naším letopočtem, když během desetiletí mořské hladiny stouply, vzniklo Severní a Baltické moře. Mělo to vliv i na srdce Afriky. Velká jezera se zaplnila a spojila se. Střední Afrikou se hrnuly přívalové deště a na sever si razil cestu mohutný nový pramen. Nejdřív zaplnil velkou bažinatou pánev a potom vnikl do údolí, kde z Etiopie přitékal další pramen, menší modrý Nil.
Tam, kde dnes leží město Chartum, se modrý a bílý Nil spojili v řeku, která měla formovat a předurčit egyptskou historii. To bylo na počátku času, někdy kolem roku 11 000 před naším letopočtem. Byl tohle, zeptepi, prvopočátek času? Ale jak by primitivní společnost tu vzpomínku uchovala? Dokázala počítat tisíce let? To je vyloučeno. Ovšem starý Egypt a to, co mu předcházelo, nepočítal pouze v letech. Počítal ve velkých časových okruzích, sótických cyklech. Na úsvitu historie faraon Djoser založil první velký pyramidový komplex. A když to dokázali tehdy, mohli znát i předešlé cykly? Prvopočátek času. Boval nachází připomínky v egyptských mýtech a monumentech a ve hvězdách. Alexandrie na počátku naší éry. Římský generál Julius Caesar je příliš pohlcen egyptskými mystérii, aby naslouchal vyslancům jeho poslední královny Kleopatry. Ne, Caesar říká ne. Caesarovi časoměřiči používají matoucí nepřesný lunární kalendář, aby stačili sledovat čas. On však má velký zájem o egyptský cyklus 365 dní. Caesar odmítá. Lepší pomůcku pro měření času. Porozuměli vesmírnému řádu. Nepotřebovali reformu kalendáře. Oni měli kalendář, který se sám uvedl znovu do chodu každých plus minus 1460 let. Caesar to zakazuje. Nakonec Caesar pojmenovává měsíce, jak je známe. Prosinec, leden. A přijímá egyptský kalendář. Ale ne úplně, bere 365 dní a čtvrt. A trvalo dodnes ho upravit a upřesnit. Místo egyptského velkého časového pruhu. Čas jde kupředu. Bůh ví kam. Dnes potřebujeme významově prázdnou zvukovou a světelnou show, aby nám zprostředkovala velikost starověkých lidí, kteří se snažili postavit nebe na zemi. Stěží vidíme hvězdy na tuž mléčnou dráhu. Už nejsme uchváceni jejich kouzlem. A tak jsme se okradli o velikost, která nám kdysi patřila.